Dobrý večer, jsou tu další zprávy České televize, jsou tu Události plus. Poslední vývoj ve sněmovně naznačuje, že páteční odvolání Rady České televize je téměř jisté a nyní se už jen hledá způsob, jak po odchodu radních co nejrychleji stabilizovat situaci ve veřejnoprávní televizi. Zastánci odvolání rady, tedy většina sociálních demokratů, komunistů a Unie svobody s lidovci, zatím zvažují několik cest. Poslanci ODS nechtějí podpořit odvolání rady, tím méně hlasovat pro přenesení jejich pravomocí. Například místopředseda Unie Petr Mareš novinářům řekl, že nejlepší by bylo přenést pravomoci rady po určitou dobu na ministra kultury, který by mohl jmenovat prozatímního ředitele České televize. Ministr kultury Pavel Dostál ovšem navrhuje, aby kompetence radních převzala přímo sněmovna. Pak by to byla ona, kdo by mohl odvolat současného šéfa televize a jmenovat dočasného ředitele. Také lidovci už dali najevo, že dávají přednost tomuto postupu. Předseda poslanců KSČM Vojtěch Filip ČTK řekl, že podle něho by bylo nejlepší ustavit po odvolání současných radních radu přechodnou. Jakékoliv přenášení pravomocí na sněmovnu považuje až za řešení pro případ totální krize. O přechodné radě ještě ráno hovořili i unionisté. Přechodná rada bylo jedno z možných řešení, řekl unionista Mareš, ale v zápětí dodal, že toto řešení patří k těm nejpomalejším. Ředitel výroby a techniky České televize Jan Novák dnes rezignoval na svou funkci. ČTK to oznámil v písemném prohlášení. Jde o první případ, kdy odchází člen vrcholného managementu veřejnoprávní televize, jmenovaný generálním ředitelem Hodačem. Domnívám se, že moje rezignace může přispět k uklidnění situace v České televizi, uvedl Novák. Doufáme, že tento krok pana Nováka bude inspirovat i další členy takzvaného nového vedení České televize, komentoval Novákův odchod Adam Komers z krizového výboru zaměstnanců České televize. Předsednictvo sociální demokracie na včerejším zasedání v Lidovém domě označilo za nepřijatelné, že generální ředitel České televize Jiří Hodač a Rada ČT ignorují usnesení Poslanecké sněmovny. Rada se včera odmítla zabývat Hodačovým odvoláním. Ani on rezignovat nehodlá. Sněmovna v sobotu vyzvala Hodače k rezignaci. Pokud by tak neučinil, měla jej odvolat rada. Předsednictvo ČSSD včera vyzvalo své poslance, aby iniciovali návrh novely zákona o České televizi tak, aby se odchod ředitele České televize urychlil a skončil mandát nynější Rady ČT. Rada včera jen schválila rozpočtové provizorium České televize na první čtvrtletí roku 2001 a vyzvala vedení ČT, aby začalo jednat se stávkujícími. Jen dva členové osmičlenné rady, Václav Erben a Jiří Kratochvíl, nominovaní sociální demokracií, navrhovali, aby se hlasovalo o Hodačově odvolání. Pro návrh byli podle předsedy rady Miroslava Mareše jen oni dva, takže neprošel. Proti se naopak vyslovili tři členové, které do rady kandidovala ODS. František Mikš, Jana Dědečková a Mareš. Mikš, Mareš, Dědečková a Marcela Hrabincová dali podle Mareše do zápisu doplňující stanovisko, že rada nemůže Hodače odvolat, pokud jej předtím nevyslechne. Bylo by podle nich neetické hlasovat o Hodačově odvolání v době jeho nemoci. Proto navrhli zařadit tento bod na první jednání Rady ČT po ukončení Hodačovy pracovní neschopnosti. Erben oznámil včera večer po několika hodinovém zasedání rady novinářům, že jestliže ČT nezačne vysílat podle zákona do půlnoci 11. ledna, je 12. ledna připraven rezignovat. Nenaplnění usnesení sněmovny se může podle ministra spravedlnosti Pavla Rychetského projevit v konečné podobě zákona o České televizi a Českém rozhlase, návrh jehož novely vláda předložila dolní komoře. Rychetský dodal, že by bylo možné zkrátit některé lhůty a některé kompetence Rady ČT přenést na sněmovnu do té doby, než bude zvolena rada nová. Postoj Hodače, který byl včera propuštěn z nemocnice, kritizoval i ministr kultury Pavel Dostál. Jestliže si neuvědomuje, že může být příčinou celospolečenské krize, která vyústí v občanské nepokoje, pak se domnívám, že se jedná o nezodpovědného člověka a že by v žádném případě nemohl dělat funkci, do které byl jmenován, řekl novinářům ministr. K výzvě televizní rady, aby vedení České televize začalo jednat se stávkujícími pracovníky televize, podotkl vedoucí krizového štábu ČT Adam Komers, že si nedovede představit, s kým by odbory jednali. Nemůžeme dost dobře jednat s panem Hodačem jako s ředitelem, protože ta volba podle našeho názoru byla nelegitimní, řekl Komers. Americká ministryně zahraničí Madeleine Albrightová v pondělí prohlásila, že neexistuje žádný důkaz, který by spojoval použití munice s ochuzeným uranem se skonem vojáků NATO, kteří sloužili v mírových silách na Balkáně. Není absolutně žádný důkaz, že existuje nějaká spojitost, řekla ministryně novinářům v newyorském sídle Organizace spojených národů po setkání s generálním tajemníkem Kofim Annanem. Ministryně, která zanedlouho odevzdá úřad nástupci v administrativě zvoleného prezidenta George Bushe, také nepřímo vyloučila možnost zákazu munice obsahující ochuzený uran. Vědecké hledisko ukazuje, že tam není žádná spojitost, zdůraznila Albrightová ještě jednou. Munici s ochuzeným uranem, který se používá pro svou tvrdost hlavně v protipancéřových střelách, použila Severoatlantická aliance poprvé ve válce v Perském zálivu na počátku 90. let, poté v roce 95 v Bosně a v roce 99 v Kosovu. Polemika o zdravotní škodlivosti ochuzeného uranu propukla minulý týden po zprávě, že 7 italských vojáků, kteří sloužili na Balkáně, zemřelo na rakovinu. Od té doby je hlášeno 50 případů rakoviny, z nichž 18 skončilo smrtí. Obětí se stal i jeden český voják. Německou čtvrtí Ruhrort otřásl včera večer mohutný výbuch. Exploze si vyžádala mnoho raněných a značné materiální škody. V německém Duisburgu došlo k explozi v místní elektrárně. Výbuch, který nastal včera večer krátce po 19. hodině, si vyžádal větší počet zraněných. Mluvčí policie nevyloučil možnost, že budou i oběti na lidských životech. Poškozena byla i řada okolních domů. Příčina havárie se vyšetřuje. Experti ruského ministerstva obrany pro otázky radiační bezpečnosti pracují v sektoru ruského vojenského kontingentu v Kosovu. Jejich cílem je zjistit radiační a ekologickou situaci v této zóně. Podle zástupce velitele výsadkových vojsk generála Nikolaje Staskova jen nezávislá mezinárodní komise může zhodnotit situaci, která vznikla v této oblasti v souvislosti s tím, že NATO tady používalo zbraně s ochuzeným uranem. Dosavadní poznatky ruských specialistů zatím svědčí o tom, že v místě dislokace ruských vojáků je radiační pozadí normální. Ani dnešní den nepřinesl zmírnění napětí v oblasti Blízkého východu. Při střelbě přišel o život mladý Palestinec. Palestinská autonomní správa odmítla návrhy amerického prezidenta Billa Clintona na ukončení palestinsko-izraelských násilností. Palestinští vyjednavači uvádějí, že americký prezident nebere v úvahu návrhy prezidenta Jásera Arafata a že se tým jeho vyjednavačů nechal ovlivnit izraelskými stanovisky. Izraelští vojáci zastřelili dnes ráno ve vesnici u města Nábolusu 27-letého Palestince. S cílem zabránit dalšímu násilí dnes jednali na blíže neurčeném místě představitelé izraelských a palestinských bezpečnostních sil. A teď trochu příjemněji. Po dlouhotrvající rekonstrukci získala Ostrava opět jednu ze svých dominant. Inscenací Zlaté rouno bylo znovu otevřeno divadlo Antonína Dvořáka. Inovovaný interiér nabízí divákům větší pohodlí a účinkujícím komfortní zázemí. Rekonstrukce divadla začala před 2 lety a podle statiků už byl nejvyšší čas. Zdi budovy postavené v roce 1907 už totiž začaly praskat. Tím posledním bodem, proč ta rekonstrukce začala, byly vlastně záplavy, které postihly i Ostravu. Rekonstrukce stála 372 milionů korun. Většina byla financována z rozpočtu města a zbytek tvořila dotace ministerstva financí. Zrekonstruován byl hlavně téměř 100 let starý větrací a vytápěcí systém. Architekti zvedli strop a vyměnili i sedadla. Nejnáročnější samozřejmě byly ty základní práce, jednak toho zafixování té desky betonové a vlastně i ta část, která je ve foyer. Kromě mnohem většího pohodlí pro diváky se ale výrazně změnilo i zázemí pro zaměstnance. Když jsme měli jednu z posledních zkoušek a rozsvítilo se hlediště, tak jsme všichni přestali hrát a fakt moc se nám to tady líbí všem. To, co bylo příjemné, zůstalo stejné a samozřejmě Je to pro nás daleko luxusnější a příjemnější. Zapůsobilo to na mě velmi pozitivně, protože ten interiér je o mnoho hezčí. Přibyly tam dole řada lóží, které tam dřív nebyly. Všechna představení inscenace Zlaté rouno Roberta Gravese, která od znovu otevření divadla proběhla, byla beznadějně vyprodána a návštěvníci si zrekonstruované prostory nemohou vynachválit. Z Ostravy pro Českou televizi Tomáš Kořistka. Opravdu nádherné divadlo, dalo by se říci, jako sen. 7 nezávislých výtvarníků z Uherskobrodska vystavuje v zámecké galerii ve Veselí nad Moravou svá díla inspirovaná právě sny a fantaziemi. Jedním z největších snů malířů Evy Jandáskové a Vlastimila Mahdala, keramika Antonína Fornůska, fotografa Milana Zámečníka, skláře Stanislava Žampacha, Jaroslava Bureše a Karla Táborského, kteří vystavují ve Veselí své plastiky, bylo až donedávna, aby se jejich díla sešla v jedné výstavní síni. To se umělcům z Uherskobrodska podařilo až v Městské galerii ve Veselí nad Moravou. Je to skupina takové, respektive volné sdružení výtvarných umělců, kteří se zabývají, tak jak je vidět na vystaveném exponátem, různými žánry a různými oblasti výtvarného umění. A tak se na divácky zajímavé a vděčné výstavě sešlo sklo se dřevem, malba s fotografií a keramika s koláží. Výtvarníci nechtějí být žádným oficiálním sdružením a proto si nehledají ani název. I když Sny a fantazie by byl název až do 21. ledna docela přiléhavý. Z Veselí nad Moravou pro Českou televizi Renata Janíková. Dámy a pánové, tak toto je poslední relace, kterou připravujeme v náhradních prostorách. Jak víte, na Kavčích horách jsou velká studia, do kterých bohužel nemáme přístup. Nicméně z rozhodnutí doktorky Věry Valtrové, která je v tuto chvíli pověřena řízení České televize, bude signál předán na Kavčí hory, takže všechno, co uvidíte, bude už nyní z Kavčích hor. Dovolte mi alespoň na závěr, abych vám z improvizovaných podmínek představila uplynulý týden tím obrazem, jak ho mohli zaznamenat ve velmi těžkých podmínkách moji kolegové, takže prosím režii. Ve svém novoročním projevu se též Václav Havel pozastavil nad problémem, který nastal v České televizi. I on se chce nezávisle a svobodně dobrat pravdy. Dále ve svém projevu zdůraznil význam existencí nadací, spolků, občanských sdružení i iniciativ. Uvedl, že bez této větve občanské společnosti si fungující demokracii nelze vůbec představit. Nejsou totiž mezi nimi zdaleka jen ti, kteří přisluhují nějakým mocným skupinám. Ani jen ti, kteří v honbě za bulvární senzací jsou ochotní komukoliv ublížit, ale je mezi nimi i nemálo těch, kteří se navzdory všem rizikům, s nimiž je to spojeno, chtějí svobodně a nezávisle dobrat pravdy, včetně pravdy o těch nejtemnějších věcech. Ředitelka zpravodajství Jana Bobošíková se opětovně snaží vyřešit situaci na velíně České televize. Takže můžeme se dohodnout zase na těch 30 minutách, to znamená do 12:30, když tam budeme vpuštěni, že do 12:30 budete ve velíně a pak odejdete. Dámy a pánové, já jsem se vám pokusila umožnit vaší práci tady ve Velíně. Byla bych velmi ráda, abyste situaci zmapovali přesně tak, jak ji vidíte. Zaznamenali přesně to, čeho jste byli svědky. Já jistě uznáte, já mám spoustu jiné práce, snažíme se připravit zpravodajství a já opravdu nemohu každou půl hodinu vás vodit sem na ten Velín. Jestli přijmete tuto nabídku, dohodněme se, nyní je 1 hodina, dohodněme se na 4. hodině odpolední, kdy já opět přijdu a budu ochotná se tam s vámi dostat, protože bych byla velmi ráda, abyste to pracoviště viděli na vlastní oči, ale jak sami vidíte, teď vám to nemohu umožnit, teď se snažím. Přístup do Velína však nebyl paní Bobošíkové ani poté povolen. Paní Bobošíková nebyla vpuštěna do prostoru Velína, jelikož se po půdě České televize pohybuje s ozbrojenou ochrankou. My na Velíně připravujeme nadále regulérní zpravodajství a obáváme se, že by mohlo dojít k jeho narušení. Vy, novináři, pokud ochranka paní Bobošíkové a pokud paní Bobošíková dá příkaz k tomu, abyste byli vpuštěni do prostoru Velína, my vám v tom bránit nebudeme. Můžete samozřejmě kdykoliv na Velín, kdykoliv k tomu dá paní Bobošíková příkaz. Děkuji. Postoj stávkujících zaměstnanců podpořil svým názorem i místopředseda Senátu Jan Ruml. Zaměstnanci České televize hájí vyšší zákon, a to je ústava České republiky. A jak byla porušena ústava, pane senátore? Byla porušena ústava tím, že zde je redaktorům bráněno uplatňovat svůj ústavní princip svobody slova. Jsou cenzurováni a jim znemožňováno pracovat a předávat informace občanům České republiky. K problému v České televizi se postupně vyjádřili i ostatní příznivci stávkující strany při demonstraci na Václavském náměstí. Podle odhadu se zde sešlo asi 80 000 lidí. Jak bylo patrné, mnoho demonstrantů přišlo na Václavské náměstí ve víře, že porozumí lépe celé vyhrocené situaci, protože, jak se sami vyjádřili, zatím řádně nepochopili, o co se které straně jedná. Z transparentů a projevů řečníků byl mnohem více cítit zájem o politické cíle než o Českou televizi. Generálního ředitele České televize Jiřího Hodače převezla dnes dopoledne záchranná služba na interní oddělení fakultní nemocnice Motol. Od tiskové mluvčí fakultní nemocnice v Motole jsme získali tuto tiskovou zprávu, která říká, že stav Jiřího Hodače je stabilizovaný a je tedy mimo jakékoliv nebezpečí. Krizovou situací v České televizi se dnes zabývala mediální komise Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Bouřlivá diskuze rozdělila poslance na dva tábory. Jedni zastávali názor, že je třeba odvolat vedení televize, druzí naopak vyzývali k dodržování zákonu a respektování nového managementu. Poslanecká sněmovna se dnes za velkého zájmu veřejnosti začala zabývat krizí v České televizi. Očekává se od ní, že se nějakým způsobem vyjádří ke sporu mezi stávkujícími zaměstnanci České televize a novým televizním vedením Jiřího Hodače, kterého zvolila a zatím podporuje Rada České televize. Sněmovna je však rozdělena na dva tábory, které se tak jako obě strany na Kavčích horách nejsou schopny domluvit. Hlavně čtyřkoaliční Unie svobody a KDU-ČSL požadují Hodačovu rezignaci a odchod Rady České televize. Naopak především poslanci ODS jsou přesvědčeni, že zákon stojí na straně nového vedení České televize a kritizují proto stávkující zaměstnance. Premiér Miloš Zeman ve svém včerejším projevu v Poslanecké sněmovně nepřímo vyzval prezidenta Václava Havla k odchodu z české politiky. Výzva nezůstala bez reakce a hlava státu požaduje po Miloši Zemanovi okamžitou omluvu. O vyjádření k záležitosti jsme pochopitelně požádali prezidentova mluvčího Ladislava Špačka. Nevyjádřil se pro naši televizi s tím, že ji považuje za neperspektivní. Mimochodem, pan Ladislav Špaček byl přímým osobním účastníkem demonstrací na Kavčích horách. Pokud jde o další fakta, sněmovna na svém pátečním zasedání schválila dlouhé usnesení, ve kterém mimo jiné vyzvala generálního ředitele České televize Jiřího Hodače k rezignaci a zároveň ale také potvrdila, že byl do své funkce zvolen v souladu se zákonem o České televizi. Já jsem poté doufala, že se všichni zaměstnanci České televize tímto rozhodnutím uspokojí, tím, že byl generální ředitel Jiří Hodač zvolen legálně a stejně tak přistoupí ke svým povinnostem. To se bohužel nestalo a já jsem v tuto chvíli vyčerpala veškeré manažerské, lidské i technické možnosti k tomu, abych zajistila zpravodajství z náhradních prostor a s náhradní technikou. Nezbývá mi nyní, než se bohužel podrobit brutální síle těch, kteří si zajali technické prostředky veřejnoprávní České televize a používají je k propagování svých názorů a svých cílů. Já se s vámi, vážení diváci, loučím, děkuji vám za pochopení a ještě jednou se vám omlouvám za sníženou kvalitu zpravodajství. Naschledanou. NATO bude řešit balkánský syndrom. Zvláštní výbor prozkoumá účinky munice s ochuzeným uranem na zdraví vojáků. Ministři schválili návrh zákona o registračních pokladnách. Chtějí tím zabránit zatajování příjmů z podnikání. O vládním návrhu novely zákona o České televizi jedná kulturní výbor Poslanecké sněmovny. Začalo správní řízení z TV3. Podle Rady pro rozhlasové a televizní vysílání se stanice odchyluje od původního programu. Mezinárodní tribunál pro bývalou Jugoslávii obvinil bosensko-srbskou političku Biljanu Plavšičovou z genocidy a válečných zločinů. velín zpravodajství České televize. Dobrý večer. Protože vysílání původní redakce zpravodajství už vidíte v celé České republice, a to byl jeden z požadavků stávky, kolegové, kteří za námi tady ve studiu po mnoho dní stáli, se opět i při vysílání všech zpravodajských pořadů vrátili ke své běžné práci. Stávka zaměstnanců České televize pokračuje do splnění všech požadavků. I já vám přeji dobrý večer. Vládním návrhem novely zákona o České televizi se teď zabývá sněmovní výbor pro kulturu. Poslanci chtějí novelou přispět k řešení krize, která vyvrcholila stávkou zaměstnanců tohoto veřejnoprávního média za odstoupení televizní rady Jiřího Hodače i lidí, které do vedení televize jmenoval. Členové sněmovního výboru začali jednat v 15 hodin. V tuto chvíli pokračuje rozprava, ve které padají připomínky k novele zákona o České televizi. Návrhy, které dosud na půdě výboru zazněly, se týkaly toho, kdo by měl volit novou televizní radu. Vláda chce, aby si právo volby radních ponechala poslanecká sněmovna. Já jsem přesvědčen, že by to měly být minimálně 2 komory parlamentů. A myslím si, že by role prezidenta v tom nebyla na závadu. Já předkládám návrh, který směřuje k tomu, aby o volbu se podílela poslanecká sněmovna a senát. Návrhy, které předkládají někteří kolegové a které upravují volbu senátem a jmenování prezidentem, tuto odpovědnost nezaručují. Proto se domnívám, že by ji měla volit poslanecká sněmovna. Já se domnívám, že radu by měl volit jeden orgán. To znamená poslanecká sněmovna a té by měla být také rada odpovědná. Jednání sněmovního výboru by mohlo napovědět, v jaké podobě dolní komora parlamentu v pátek novelu zákona o ČT schválí. I dnes, stejně jako v minulých dnech, přišlo na Kavčí hory několik tisíc lidí podpořit požadavky zaměstnanců České televize. Hlavní zpravodajskou relaci Události tu sledují na velkoplošných plátnech. Dodejme ještě, že požadavky zaměstnanců České televize do těchto chvil svým podpisem podpořilo téměř 192 000 lidí.